Budu číst žalm 145, 1. až 6. verš. Chci tě vyvyšovat, Bože můj a králi, tvému jménu dobrořečit navěky a navždy. Po všechny dny ti chci dobrořečit a tvé jméno chválit navěky a navždy. Veliký je Hospodin, nejvyšší chválihodný. Jeho velikost nelze vyspytovat. Všechna pokolení chválí tvoje skutky zpěvem, hlásají tvé bohatýrské činy. Tvoje velebnost je důstojná a slavná. Chci přemýšlet o tvých divuplných dílech. Všichni budou mluvit o tvých mocných, bázeň vzbuzujících skutcích. I já budu vypravovat o tvé velikosti. Sestry, bratři, přátelé, tak dnes bychom se věnovali podobenství o farizeji a celníkovi. Ale ještě než se vám dokázání, tak sám chci omluvit, že jsem nedorazil včas na sobotní školu. Když jsem dnes jel k vám přes Frýdek Místek, tak jsem byl očitým svědkem dopravní nehody. Srazil se Mercedes, terénní Mercedes se Škodou Felicia, která odbočovala. Z automobilu se rozletěly součástky asi o 5metrové výše. Samozřejmě provoz se okamžitě zastavil. Lidé v Mercedesu byli trošku popáleni od airbagů, ale vystoupili. Ten řidič to naštěstí ustál, takže nevjel do našeho jízdního pruhu. Já jsem byl asi 4. auto od té nehody. A Felicia ta se úplně otočila. Poškodilo to i vozík, který tady byl za ní. Spolujezdec ten vystoupil nezraněn, ale řidič ten zůstal tady zaklíněn ve vozidle. Dveře se nedali otevřít. Nešlo ho vytáhnout přes spolujezdce, protože stenal bolestí. Takže se čekalo, než přijedou hasiči a záchranka. No, mezi tou dobou se tam tady dali řidiči do úklidu cesty, takže jsme projeli, protože hasiči už byli na cestě. Lidí tam bylo dost. Čili byla taková událost, kde člověk najednou bilancuje život a říká si, že opravdu jsme bytosti křehké, že nás jaksi život, to, že tady jsme, není samozřejmé. A je potřeba mít úctu k životu, i na cestách. A asi než každý vyjedeme, tak bychom se měli pomodlit, abychom se také zdárně vrátili. Myslím tedy, že ten lidský život je opravdu něco, co křesťan může prožívat jaksi i z jiného úhlu pohledu a může ho i z jiného úhlu pohledu docenit. Takže v tomto tónu bych tedy si dnes dovolil vstoupit do kázání Božího slova. A bude to tedy podobenství z Lukáše z 18. kapitoly o farizeji a celníkovi. Jsou to verše 9. až 14. O těch, kteří si na sobě zakládali, že jsou spravedliví a ostatně mi pohrdali, řekl toto podobenství. Dva muži vstoupili do chrámu, aby se modlili. Jeden byl farizeus, druhý celník. Farizeus se postavil a takto se sám u sebe modlil. Bože, děkuji ti, že nejsem jako ostatní lidé, vyděrači, nepoctivci, cizoložníci nebo i jako tento celník. Postím se dvakrát za týden a dávám desátky ze všeho, co získám. Avšak celník stál docela vzadu a neodvážil se ani oči k nebi pozdvihnout, byl se do prsou a říkal. Bože, slituj se nade mnou hříšným. Pravím vám, že ten celník se vrátil ospravedlněn do svého domu a ne farizeus. Neboť každý, kdo se povyšuje, bude ponížen a kdo se ponižuje, bude povýšen. Tolik je tedy, bratři a sestry, náš biblický text. Když se na něho podíváme, toto podobenství je tak jedinečně jasné, že snad ani nemusí být vysvětlováno. Žádná nesrozumitelná slova, žádný zvláštní kontext či zádrhele uvnitř podobenství samého. Snad by se dalo po přečtení říci amen a jít domů. Neboť biblický text jasně promluvil a co chtít víc. Stručně řečeno, vše je zde postavil na kontrastu dvou charakterů. Stojí zde proti sobě konání špatné a konání správné. Jakousi paralelou by mohlo být podobenství o milosrdném Samařanu v Lukášovi v 10. kapitole. Když se tedy podíváme, tak zde vidíme dva muže. Oba se modlí v chrámu.
což je bezesporu vhodné místo pro modlitby. Ale jak víme, když dva dělají totéž, není to totéž. Nám je správnost konání celníka jasná, protože známe celý Ježíšův příběh, známe Ježíšovi oponenty, jeho polemiky a spory s farizeji, a tak nám nic nepřipadá divné. Avšak, zasadíme-li podobenství do své doby, tak Ježíšův konečný výrok je šokující. V podobenství vidíme, že před Bohem jsou věci obráceny. Avšak obdiv či ponaučení by mohlo klidně pramenit z konání obou. V Ježíšově době byli farizeové jak pokorní, tak pyšní. Každá skupina v rámci židovství, ať už to byli saduceové, farizeové, zéloti či eséni, se profilovali jako společenství pevně semknuté kolem zákona, vně kterého není spravedlnost. Právě oni jsou nositeli správného výkladu Tóry a spravedlnosti. Vidíme ale, že Ježíš s nimi vede zásadní polemiky. Miluj Boha a bližního svého jako sebe samého. To je základ jeho reformy. S tímto tedy přistupme k našemu podobenství a k našemu farizeji. Farizeové byli zbožní lidé, pravidelně navštěvovali chrám i synagogy. Pro své okolí byli hodnověrní a navíc tvrdě pracovali. Studovali písmo, docenovali každé jeho slovo a za slovo Boží se nestyděli, což dávali přirozeně najevo. Snažili se o to, aby celý národ znal písmo a žil podle něj. Bylo pro ně zcela samozřejmé, že zbožnost je hlavní náplní člověka. Snažili se nedělat kompromisy a právě jejich reforma po roce 70, po válce židovské, kdy byl chrám rozbořen Římany, tak se ujala. Ježíš a Jan Křtitel, to byli rovněž reformátoři judaismu, o nějakých 40 let dřív, ale ti úspěšní nebyli v této věci. Ježíš končí na kříži a Jan Křtitel je sťat kdesi v žaláři. Kdyby vše bylo dnes v naší zemi, jako v Izraeli za dob farizeů, byli bychom zřejmě nejzbožnějším národem naší doby. Rodiny, politika i veřejný život by vypadaly jinak. Pokud bych se mohl svobodně rozhodnout, do které společenské a náboženské třídy Ježíšovy doby patřit, chtěl bych být farizej. Farizeové věděli, jak se mají modlit. O tom našem není nikde v podobenství řečeno, že vede hříšný život. Ve standardní modlitbě zbožný muž děkuje Bohu, že není otrok, pohan nebo žena a je dosti blízko postoji, se kterým zde Ježíš polemizuje. A nahlédněme k apoštolu Pavlovi, do Galackým 3:28, kde je řečeno, není už rozdíl mezi židem a pohanem, otrokem a svobodným, mužem a ženou. Náš farizej je zřejmě společensky nebo sociálně velmi citlivý člověk. Neboť se bojí toho, aby byl zařazen mezi vyděrače, nepoctivce, cizoložníky nebo dokonce celníkem a děkuje Bohu, že ho toho uchránil. V naší době již celníky vnímáme jinak a dělají i dosti odlišnou práci. Ale v Ježíšově době to bylo povolání velmi pochybné, protože předpokládalo i kolaboraci s Římany. V traktátu Talmudu Berakot 28b, to je babylonský Talmud, tak můžeme nahlédnout na ukázku jedné modlitby. Tam je modlitba takováto. Vzdávám díky tobě, ó pane můj Bože, že jsi určil můj podíl s těmi, kteří sedí v Bet Hamidraš a že jsi neurčil můj podíl s těmi, kteří sedí na rozích ulic, neboť já časně vstávám a i oni časně vstávají.
Ale já vstávám časně pro slova Tóry, avšak oni vstávají pro lehkovážná tlachání. Já pracuji a i oni pracují. Ale já pracuji a dostávám odměnu, ale oni pracují a odměny dostávají. Já běžím a i oni běží. Ale já běžím k životu budoucího věku, avšak oni běží do jámy zmaru. Jak tedy vidíme, zbožný farizej předkládá v písmu své zásluhy, které bezesporu má. Tato sekta či společenská skupina pozvedla modlitbu téměř na umění. Nechodili se modlit příležitostně, ale chodili do chrámu každý den, někdy i 7x za den. Vstávali o půlnoci i za časného rána, aby se mohli modlit. Díváme-li se na modlitbu farizeje, musíme říci, že má řád, jako vše ostatní v jeho životě. Svou modlitbu začíná díku vzdáním. Není to změť tužeb a jakýchsi prozeb. Není zde důvod pochybovat, že svou modlitbu bere nevážně. Ve svém úsilí byli farizeové vůbec hrozivě dokonalí a důslední. Vždyť Saul z Tarzu, později apoštol Pavel, byl farizej a křesťan hubil až do svého obrácení u Damašku velmi systematicky. Byl na to odborník a dokonce vyhlášený. Báli se ho široko daleko, neboť ochotně cestoval a žádná křesťanská komunita si před ním nebyla jistá. Farizej z Lukášova podobenství Bohu nelže. Určitě dělá, co říká. Jeho slova nejsou planá a jsou podložena skutky. A přiznejme si, kdo z nás platí takovou cenu za svou víru jako farizeové. Naše víra jiná je založena na milosti Boží. Ale to nás tak úplně neomlouvá. V modlitbě druhého muže, celníka, není žádná mimořádnost. Buší se do hrudi, je to dramatická gestikulace, která byla vyhrazena jen výjimečným příležitostem, anebo také ženám. Muži toliko tedy v extrémní situaci. A vidíme tedy, že to je zcela protikladná postava vůči farizeovi. Jeho zbožnost rozhodně není dokonalá. Styky, které udržuje, zbožné děsí. A jeho povolání není ceněno. Právě naopak. Spíše je vyčleněn z Božího lidu. Zatímco farizej Bohu peníze dává, celník s nimi zachází zcela jinak. Možná to byl člověk, který kvůli materiálním hodnotám měl takovéto povolání. Je tedy spíše ukázkou toho, co by zbožný muž neměl dělat. Obecné standardy takovéhoto člověka spíše vydělovaly ze společnosti. Je to tedy jakási podivná existence, která se ocitla na svatém místě. V očích zbožných je to nevěrohodný charakter. Farizej dle svých zkušeností či dle obecného mínění vyjadřuje na modlitbě svůj postoj, pro který má možná i dostatek důvodu. Farizej asi uvažuje tímto stylem. Jak se opovažuje tento člověk, který koná tolik pochybného, takto modlit? Okrádá každodenně lidi a v chrámu se bude bít v prsa. Farizej je tím možná oprávněně pohoršen a děsí se takovéto komedie přímo v chrámu. Jenže konání obou mužů spadá pod Ježíšův verdikt. Ten ukazuje, že Bůh vidí člověku do srdce. Ví, kde je jen povinnost a prázdnota a kde je skutečné pokání. Právě Boží pohled do srdce či mysli člověka dává modlitbě hodnotu. Ježíši bylo jasné, kde nebo na čí straně je pokrytectví a kde touha po nápravě. Je to střed dvou postojů. Sebeospravedlnění versus kajícnost. Jak víme, pro kajícníky měl Ježíš slabost
a zvláště v Lukášově evangeliu. Jak víme, s těmi, kteří nebyli tak úplně čistí v uvozovkách, velmi rád stoloval a provokoval farizeje. Když se podíváme do verše 14b, tak tam vidíme Ježíšův výrok nebo aforismus, neboť každý, kdo se povyšuje, bude ponížen a kdo se ponižuje, bude povýšen. Nalezneme ho i u Lukáše 14.11 v oddíle o hostinách, kde slouží jako napomenutí ke skromnosti. U farizeje jsou špatné dvě věci, a to z hlediska Ježíšovy nové zbožnosti. Za prvé, on vyjmenovává své dobré skutky. A za druhé, on opovrhuje bližním a soudí ho. Řečeno jinak, k píše přidal ještě nedostatek lásky. Čili tento farizej nemiluje Boha a bližního svého jako sebe samého. Vidíme tedy, že tento farizej k Bohu nepřichází s prázdnýma rukama. Ježíšův příkrý verdikt z verše 14. samozřejmě schvalujeme. Ale tento verdikt je mířen také na nás. Sebe máme rozpoznat v pozici farizeje. Jakmile to rozpoznáme, co učinit? Rozhodně ne soudit bližního. Musíme se bít v prsa. Jiná cesta k ospravedlnění není. Jenže ono je to tak, že jsme na to možná ještě podstatně hůř než onen farizej. Protože my možná jsme někdy vyděrači, ale říkáme tomu ve 21. století podnikat se ziskem. Jsme pyšní, kolik jsme vydělali. Možná jsme nepoctivci i cizoložníci, tedy vše, čím farizej nebyl. Co se týče studia písma a modliteb, tam farizeům nemůžeme konkurovat vůbec. Nezbývá tedy, než se čestně před Bohem ponížit, udělat inventuru mysli a srdce a být celníkem, který se upřímně kaje. Farizeův problém je v tom, že má značné náboženské sebevědomí. Přímo přebujelé. Ale to nám někdy také není cizí. Triumfalismus a opovrhování křesťany z jiných církví k nám někdy patří. To může být totéž, co činí farizej. Mnohdy jsme zaslepeni vlastní pravdou. A to nám brání sloužit Hospodinu. Hospodinu se slouží srdcem a myslí. Ne příslušnosti k denominaci. Bože, děkuji, že nejsem jako ostatní lidé. To je modlitba farizeje. Je to strašlivá domýšlivost, kterou si dnešní křesťanský exkluzivismus ani neuvědomuje, ale je v něm obsažena. Povýšení se nad svého bratra. Třeba nad toho, který je katolík, nebo nad toho, který nemá žádné teologické vzdělání. Přece takovýto člověk se může hrát na něco před Bohem. Teď víme, jak to je. Farizej není kritizován Ježíšem za to, že je ortodoxní nebo liberální, že je sektář nebo příslušník hlavního proudu. Není kritizován za jakýsi mělký duchovní ponor, či naopak za to, že je třeba mystik. On je vystaven soudu za záslužnictví před Bohem a za nelásku k bližnímu. On nemiluje Boha a bližního svého jako sebe samého. A to všechno v čase, kdy se přiblížilo království nebeské. S takovým břemenem, které si farizej nese, se nemůže zrodit znova. Nemůže odejít ospravedlněn. Je to prototyp člověka, co si vystačí sám. On dělá, co má, a to přece stačí. Nemá potřebu vyjít druhému naproti. Má své zásady, ty jsou dokonalé a podle těch žije. Co chtít víc? Co chtít víc? Lásku k Bohu a bližnímu. To je podstata Ježíšovy reformy.
Takto se realizuje království Boží v praxi. Království Boží mění mezilidské vztahy a předsudky. Je to nová budoucnost. Vše staré musí zůstat ve starém věku. Ta nová budoucnost musí stát na tom, že hřích, neláska, pohrdání a tak dále zůstávají ve starém věku. Proto si Ježíš může dovolit apelovat na to, aby ten, kdo dostal políček, nastavili druhou tvář. Protože společnost, ve které se neodpouští, nemá perspektivu. Celník jde k Bohu s prázdnou. Nemá zásluhy a on to ví. Vyznává, bije se v prsa a nejen na oko, pro okolí. Takové srdce, mysl má mít Ježíšův posluchač. Srdce schopné lásky, pokání a vnitřní reformy. Nastal čas jít do sebe, protože království Boží se přiblížilo. To je Ježíšova zvěst. Vidíme tady kontrast chování dvou mužů. A ten ukazuje, jak vypadá sebepovýšení a sebeponížení. A co má skutečnou hodnotu. Cílem zákona je vésti ke vědomí hříchu ve vlastním životě. Nikoli k povýšené spokojenosti se sebou samým. Nestačí věnovat pondělky a čtvrtky půstům, jak to činili farizeové, či chodit v 9 hodin a pak ve 3 odpoledne do chrámu, kdy býval otevřen pro veřejné modlitby. Důležité je stát před Bohem jako hříšník, který potřebuje ospravedlnit. Hřích je hluboko v nás. Nelze ho jen tak vyhnat a vymést. Nad hříchem nelze zvítězit v okamžiku křtu na dobro. Hřích se do života vrací, je naší součástí, ovládá nás a žene nás po cestách, kam mnohdy nechceme. Lze ho ale evangeliem omezovat. Čiňme pokání jako celníci, ale horliví buďme jako farizeové. Církev potřebuje lidi opravdové, odvážné, konající, avšak zkoumající svou mysl a život. Zajímavý je zde výraz ve 13. verši. Avšak celník stál docela vzadu a neodvážil se ani oči k nebi pozdvihnout. Bil se do prsou a říkal, Bože, slituj se nade mnou hříšným. Tady bychom to také mohli přeložit jako nechť jsem smířen. Čili tady už je celník blízko té teologii apoštola Pavla, ve které jde o ospravedlnění z víry. Tento celník chce být smířen s Bohem. Nový zákon počítá s tím, že člověk je hříšník. V podobenství našem je nejdůležitější ta část, v níž vypravěč příběhu, tedy Ježíš vyřkne své stanovisko. A to je ten verš 14. Pravím vám, že ten celník se vrátil ospravedlněn do svého domu a ne farizeus. Neboť každý, kdo se povyšuje, bude ponížen. A kdo se ponižuje, bude povýšen. To je Ježíšův verdikt, který celé podobenství vysvětlí. Na základě pokání mohu být ospravedlněn. Můj hřích bude zapomenut. Skrze oběť Krista Ježíše. Vidíme, že to je i to, co určitým způsobem bylo slyšet i v kázání na křtitele. Jen v tom necítíme ten jeho eschatologický nebo apokalyptický aspekt. To, co konáme v tomto životě, má dohru v životě budoucího věku. Ale víme, že Ježíš je přítel hříšníků. Na rozdíl od farizeje z našeho podobenství. Což je o něm řečeno už u Lukáše v 7. kapitole a 34. verši. My také víme z dalších míst Lukášova evangelia, že Ježíš odpouštěl hříchy ženě hříšnici, která projevila velikou lásku. To jsou přesně ty konstanty, které křesťan v sobě musí mít. Zbývá tedy již odpovědět jen,
Kdo jsou v tomto životě ti ponížení, kteří budou povýšeni? Zde to je celník. Ale jak vypadají ti ponížení? Na to se podívejme společně do Lukáše 6. kapitoly 20. až 26. verše. Lukáš 6. kapitola 20. až 26. verš. Ježíš pohledl na učedníky a řekl: Blaze vám chudí, neboť vaše je království boží. Blaze vám, kdo nyní hladovíte, neboť budete nasyceni. Blaze vám, kdo nyní pláčete, neboť se budete smát. Blaze vám, když vás lidé budou nenávidět a když vás vyloučí, potupí a vymaží vaše jméno jako proklaté pro syna člověka. Veselte se v ten den a jásejte radostí, hle, máte hojnou odměnu v nebi. Vždyť právě tak jednali jejich otcové s proroky. Ale běda vám bohatým. Vždyť vám se už potěšení dostalo. Běda vám, kdo jste nyní nasyceni, neboť budete hladovět. Běda, kdo se nyní smějete, neboť budete plakat a říkat. Běda, když vás budou všichni lidé chválit, vždyť stejně se chovali jejich otcové k falešným prorokům. Tady tedy vidíme, jak Lukáš formuluje blahoslavenství a běda. Vidíme, že u Matouše je to trošinku jinak. Tady Lukáš přidal i jakási běda. Nemusíme snad tvrdit, že každý, kdo má automobil, domek a podobně, je hříšník, který propadl Božímu soudu. Tak tomu není. To by byl zase ten soud, který sám lacně nabízí na první pohled. Ale my vidíme, že Hospodin vidí do srdce. Majetek má v čase přiblížení se království Božího jen služebnou hodnotu. Musí sloužit ostatním. Tak, jak to říká Lukáš v 16. kapitole. Vidíme ale, že blahoslavenství jsou snad tím nejlepším biblickým komentářem k našemu textu. Amen.